moc děkujeme, to tady znáte některý, víte, že se to vzali některý. Jsi zase, ty vole. Děkujeme. My teď musíme zahrát píseň pro muže po mé levici, protože, přátelé, letos už po třetí v řadě obhájil titul nejkrásnější muž regionu Lomnice nad Popelkou. Tomu zatleskám, ne? Víte sami, co tam mají za materiál. To bych nebrdal. Je nejkrásnější, protože jedinej z celého orchestru ještě nosí vlasy, vole. Má nejlepší figuru, vole, protože to poznáte podle jeho štíhlých kalhot jako tygr, vole. A tady má, vole, takovou mašinu, ze kterou hodnou vystrkovat žebráky z návsi, vole. Ale jenom, když není zemá, prostě. Písi, jako Mildomenovi. Už tuto zimu v kinech nová Marvelovka. Mildomen, muž, kterému se postaví. Superhero!